V zápase jste dal 3 góly, jak hodnotíte zápas? No tak byl těžký zápas, ale vyhráli jsme a to je důležitý. Jsme dostali na 2-2 a ukázali jsme, že prostě i za takový dlouho stavu umíme zapnout a otočit ten výsledek, vlastně, aby jsme vyhráli, jako, že je tam ten týmový duch a prostě, že to je dobrý. Za vámi už jsou 3 kola. Vstup do sezóny, myslím, že se vám vydařil a jak budete pokračovat dál? Já myslím, že jsou to 3 kola, je to začátek, ale i ten začátek je jako důležitý, prostě jak se odpoutáme a udržíme si nějakou tu herní pohodu, tak to se přenese do celé té soutěže. Tak je to docela dobrý, mohlo to být lepší určitě, škoda té ztráty s Hradcem, ale jsme spokojení, že jsme dneska vlastně v Berouně to zvládli. Minule jste nastoupil vlastně na nájezdy, jaký to pro vás bylo? Tak nebylo to moc jako lehký, ale byl jsem rád, že jsem naskočil, škoda, že to nevyšlo vůbec. Dneska jste dostal šanci v bráně vlastně celý zápas, jaký to bylo, jak hodnotíte výkon týmu? Tak jsem hlavně rád, že jsme vyhráli a kluci hráli super, vlastně moc to na mě nešlo, hlavně se vyhrálo. Já jsem čekal, že nás čeká nějak jako těžký zápas, protože vím, že moc po těch dvou porážkách doma, určitě tam byl nějaký vítr v kabině a to muselo, si myslím, na nás si dost věří potom po Loňsku. Přijeli, neměli co ztratit tady a řekl bych, že výborný výkon brankáře a dobrá obrana. A to bylo to naše největší zoufalství, nebo ta naše střelecká nemohutnost, která nám, jako řekl bych, nevím, nedíval jsem se do statistik, kolik jsme měli střel, ale myslím si, že jsme to měli rozhodnout už v té druhé třetině. Samozřejmě jsem rád, že jsme to takhle ubojovali, že jsme to uhráli, protože za toho stavu 2-1 jsme vedli a soupeř vyrovnal, tak to muselo nestratit od nějaký ten svůj bojovnou, ten charakter a to nasazení a jsem rád, že to takhle zvládli. Rozhodl jste se dneska postavit Dana Dolejše, je to kvůli tomu, že má Jara Sucha nějaký zdravotní problémy, nebo budete golmany pravidelně? Ne, my jsme takhle byli nějak domluvení, že po dvou, po třech zápasech vždycky ty golmany vytočíme, protože začátek soutěže a jako aby jsme se soustředili jenom na jednoho brankáře, si myslím, že je špatný a Dáňovi bych řekl, že mu to dneska parádně vyšlo. Asi tak v sobotu je to do Litoměřic, to je další poměrně nepříjemný soupeř. Já si myslím, že každý soupeř je nepříjemný. Jo. Takže mám zprávy, že Litoměřice mají mladý ambiciozní mužstvo, takže nečeká nás nic lehkého. Hned v pondělí je tady doma Šumperk, jedeme do Benátek, takže ono si nevyberete. Jo. Ale říkám, já doufám, že to mužstvo zvedne hlavně po té psychické stránce, že ta síla v tom je, v tom týmu. A že v loni nám takovýhle zápasy si myslím, jsme neuměli uhrát. To jsme zatím uhráli minule s Hradcem, který jsme vlastně prohrávali a dotáhli jsme to aspoň do toho bodu a dneska jsme to takhle vyhráli.